já vás zdravím, to je videjka. Dneska tu máme videjku u mého hnutku, co jsem udělal s maminkou. Tohle všechno udělal s maminkou. Tohle všechno mám dostavěný. Tohle, tak jsem už dodělal já. Tohle budeme dělat zítra po škole. Po nemocnici, že zítra jdu po škole do nemocnice. A tohle jsem já udělal tu silnici, celou silnici, tak jsme udělali s mámou. Dohodle se neptejte, to už tak bylo a tohle, to jsem já vybutal nějaký mimák. A tady tohle, tak tohle můj nachjačky, tohle je balónek z máme benzínku na auto, aby se mohlo mít benzínové, víš co? Podále. Já mám benzínku, jo. Zkoukací. Jsem tady mám takový tohle natáhnete a tady tím tak prostě to zmáčknete, ono to vystřelí. Tady, když něco budete mít, tak když něco budete mít, v tom budete mít tohle, vlastně, no tak vlastně to vystřelí a můžete si tak hrát. No a čau.